Ahoj lidi, tady Adam a vítejte u dnešního videa. Dneska si zahrajeme Windows 7 simulator. To není úplně, že upgradeuju na Windows 7, ale zahrajeme si prostě v tom, je to v prohlížeči. A takže pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte na like, odběr, zvoneček dát YouTube kanálu Adam Olšovský. Omlouvám se za to, že prosím vás, že nenatáčím shorts, protože z důvodu nemůžu se přihlásit na můj účet Google, takže tu asi bude na dlouho. Možná nebudou nacházet shorts, ale jenom videa, takže jenom až byste to pochopili, takže jdem na to. Spustíme prohlížeč Microsoft, kde? A napíšeme Windows Simulator. Napíšeme Windows Simulator. Takže tuto je hledáte. A dáme, jak máte Win 7 Simu, tak na tu stránku otevřeme. Vidíte, že už, jak se spustíte, tak načítáte se. Jo. Takhle to vypadá u vaší počítači, pokud máte Windows 7. Tak, nacházíme se už v Windows 7. A pokud nechcete ten uživatelský normálně, tak dáte Switch User a máte tady ten, ale pokud na to kliknete, tak a pokud to hrajete poprvé, tak ono to vyžaduje o přihlášení pomocí Google účtu, takže dáte Google, potvrdíte, že to chcete mít a máte tu prostě ikonu, tak na to kliknem a teď se nám to zobrazí. Takže nacházíme se v Windows 7 a třeba když dám Google, Chrome, jo, tím můžete otevřít i Google. A takhle, když si vypadá. Napíšeme YouTube. Vyhledáte to jenom prostě a vidíte, že už to nemáte. Jo, protože to je divné. Computer. Otevřeme computer. Máte systém. Donuts. Si chcete nainstalovat a tak. Desktop. Jako váš počítač, počítač, že tak, to mě baví. Můžete zjistit, kolik máte i 8% na počítači, tu teď můžete zkontrolovat. Můžete i šetřit baterii, že zapnete spořit baterie. Tak, teď si dáme tady koš. Vidíte? Ale lidi, určitě si to zahrajte, protože tohle vám hru doporučuju. Takže, ukážu vám, jak se počítač restartuje a tak. Takže to si teď ukážeme. A dáme. Můžete si vybrat, že se odhlásíte, jo. Jo, takže tak. Takže a jedině restartujete restart. Tímto tlačítkem restartujete a potom tady nahoru se znovu načtete, jako když spouštíte ten odkaz prohlížeče. Takže tak. Jo, takhle to zase vypadá. Takhle zase vypadá, když máte mě do 7, tak vám to načítá. A vy se můžete přihlásit na ten osobní účet, jo. Pokud byste jako neměli sami, jo, když dáte čas, tak můžete to zkontrolovat a jedině se odhlásíte, že dáte Switch User a dáme Switch User zas a dáme Adam. Takže, jo, tam bude napsané i vaše jméno, takže v případě tak. Jo, můžete mít tu i kalkula,
kalkulačku, jo, jak vypadá na Windows 7 kalkulačka, jo. Takže tak. Můžete tu dát i nastavení computer. Jo, když dáte control panel, tak máte vlastně nastavení. Jo, myš si můžete nastavit, jak může vypadat. Takhle, že vám se bude načítat, nebo takhle osobně, jak máte vy teďka. Jo? Že a tuhle hru vám doporučuji zahrát, takže jsem dneska právě objevil, takže jsem si to zahrál. I zvuk auto, samozřejmě si můžete nastavit mikrofon, účet, jo. I účet si smazat, takže když si teď odstraním účet, tak tam bylo napsáno, že je odstraněný účet. A zkusíme teď trik, jestli bude smazán ten účet. Nebude. Já nechápu, proč ten účet se nesmazal, když jsem klikl na to smazání účtu. Takže ještě jednou control panel, účet. No dobré, ale já chci se jako odhlásit, jako ten účet smazat. Lock off. Tak. Jo, a teď jsem se až odhlásil. Jo, takže tak. Takže znovu se přihlásíme. A jenom chvilku počkejte. Jo, teď vám ukážu vlastně, jak se to... počkejte, já už to mám, ale já už oddělené. Je, počkejte, ještě jednou to načteme a smažem. Jdete na control panel a dáte... Pokud chcete smazat ten účet a dáte to. Tak teď vám ukážu, jak se přihlašujete na Google. Dáte samozřejmě Google. Jo, a máte to. A takže prosím vás, pokud byste to neměli potvrzené, tak kliknete na svůj účet, jak zjedete úplně dolů, tak máte povolit na to data a pak už se jenom přihlásíte. Jo, muzik, tu můžete mít muzik. Jo, takže jo, můžete dát i tohle. Jo, takže můžete používat i jako Google Home. Zkusím třeba zadat Voyo, jestli najde Voyo automaticky. Dobré, tak to nám nenašlo. Ale zkusíme něco jiného. Tak zkusíme znovu. A musíme zadat to celé. Takže dám www.vojo.cz. Jestli to nám teď najde. No, nenajde, takže dáme jinou stránku. Dáme www.youtube. .com, jo, třeba příklad zadám. Jo, a možná to jenom načte. Jo, takže jenom pokud chcete vypnout počítač, tak dáte tu a dáte lock off nebo stud all down. Jo, a takhle vlastně pak vypínáte počítač. Určitě vám by i video ukázal na telefonu, jak to nainstalovat. To existuje i na telefonu, že pokud byste si to chtěli stáhnout, tak určitě stáhněte. Takže jsme na konci videa, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte na like, odbe zvoneček, dát na hlavní kanál Adam Olšovský. Jo, takže nezapomeňte na odběr, like, zvoneček a možná teďka budu i natáčet další video s Windows, ale teď už si připravím pro vás jiné video, ale to bude jiný Windows. Takže mějte se hezky a čau.